Aha, už nahrávám. Takže zahrajeme si jednu hru. Jednu. Bude to krátké video. Krátké video. Omen jsem vydal jednu blbý. Sorry za to. To si prosím tě pouštějte. Je to kravina. Ano. Takže najdeme si. Dáme si čas. Chce pryč vymazat. Takže už mám na sradí časovač. Dáme si Favorite Breaks. Se kradu. Blbý brzdy. Posledu. Spíjí. Už to trvá celkem dlouho. Tak už jsme vrze. Vzali jiný auto. Takže. Svět. Nohy. No. Tak je užilný, umělený. A takový. Takový knout. Navíjedený. A co dělají mě garáži. Ale já bych chtěl nejcí auto. No, tady jsem teďka. To jsem měl to. Tak, to mám se jen. To s tím nejsi. A takže. A s tím jako měl to. A no, co? Chceš tu udal si za kraje na to, takže zjistí. Vracím se zpátky. Takže si můžeme zajít proti duchovi. Na čítání. Poutou se zpátky. A tak se zpátky. To bylo další. Můžete vidět, že je daleko hodně se zbývá kilometrů, než vlázení svého vlastního ducha. Co se mi asi nepovede. Nakladný bych vítězil. OK. Tak čo. Tak mám pohazený bytětá. Tak já nahoru tuhle čtvrkou, jestli bude krátká.
je auto, to nám sedí. Ale to ten souvide, je to vážně konec, takže čus.